Maro, jaká je nálada v kabině po vítězství nad Jihlavou? Tak vítězstvo nad Jihlavou nám pomohlo, protože nálada se zlepšila. Zjistili jsme, že dokážeme dát v zápasech víc jako jeden nebo dva góly, takže je to dobré. Myslíš si, že si tu gólovou pohodu můžeme přinést do Jablonce? Myslím si, že ano. Proč ne? Ukázali jsme dobré věci, mali jsme ještě veľa dobrých šancí v zápase s Jihlavou, takže myslím si, že bychom to mohli přenést do Jablonce a přinést tady nějaké body. Co očekáváš od samotného utkání? Tak bude to ťažký zápas. Jablonec, vynikající manšaft, tuším jsou na třetím místě, mají dobrý systém hry, jako bude to velmi ťažký zápas, ale neskládáme zbraně. V Jablonci máme bilanci dvou výher a jedné remízy. Čím si to vysvětluješ? Tak ťažko povedať, no asi s dobrou defenzívou a rychlými protiútokmi. Taktiež posledný zápas, keď sme tam hrali, hneď sme ich zaskočili na začiatku a vlastne to nám určilo ten smer toho zápasu.